máte doma nějakého domácího mazlíčka? Chtěli byste nějakého domácího mazlíčka? A jaký je podle vás nejroztomilejší mazlíček na světě? Stop holky! Moc otázek! A já mám odpověď na všechny! Nejlepší je přeci určitě lama! Jo! Jako lama je super, obzvlášť tancující, ale jako domácí mazlíček to moc není. Schválně nám napište, jak by vaše mamky reagovaly, kdybyste si domů přinesli lamu. To by mě mamka asi zabila. Jo, to mě taky. Já nevím, jak by reagovala. Já by se mi přemlouvala, že ji nikam neodnesu, protože já lamy prostě miluju. A kam by se ti vešla? Do postele. Jo. A kde bys spala ty? V posteli. Na lamě, viď? Jo. Ona je strašně heboučka. Tohle to je Agama Blesk. Jmenuje se Blesk, protože je rychlá jako blesk. Koukejte. Běž. Daisy je masožravá myš a je připravená na to sníst pájo. To dál, dej to dál, dej to dál! Ahoj, smutný. Chudá. A taky mám Katie. Katie je pes, teda, Katie je člověk. A je to princezna. Ano, já třeba jim jídlo, mám ho takhle v ruce, normálně jim, a ona najednou ťapkou mi tu ruku takhle odsune a začne jíst tý mý ruky. A jakože vážně, to je moje šunka. Já mám taky 3 zvířata. Jednoho psa a 2 kočky. Kočka se jmenuje Šelbinka a kocour se jmenuje Šanty. No a pes je Kony. Je to border collie, takže asi všichni víme, že je to chytrý plemeno. Jenže ten náš je tak trošku blbější, než by měl být. Nebo já nevím, ale prostě já ho nemůžu skoro nic naučit. On mi jenom sedni, lehni a pak na mě kouká jako... To po mně chceš, sakra. No a kocour Šanty, tak ten je teda trošku už starší. Ale vtipný, co si pamatuju s ním, a to mi dělá pořád, tak je, že když se učím a mám na stole učení a mám tam rozdělanou prostě sešity a tak, a on si se mnou chce hrát, tak prostě přijde, vyskočí na ten stůl a lehne si na to všechno učení, co tam má. Totálně se tam rozvalí a jenom... Já si srandu, takže pak půl hodiny z těch sešitů dostávám Šantyho a pak ty chlupy, který mám úplně všude. Já mám 2 zvířátka, Maxíčka a Lejdinku. Maxík je můj bráška, ale teď k Lejdince. Lejdinka je štěňátko, je jí 5 roku a je úplně hnědá, úplně a strašně chlupatá. No a je to strašně retardovaný pes, prostě ano. Víc bláznivýho psa jsem nikdy v životě neviděla, to vám přísahám. A fakt není vidět, kde má předek a kde zadek. Jo, ale je strašně chlupatá. Ale teď už jí děláme culíčky, teď už to poznat je. Jo, to je roztomilý. To si vždycky říká, že jsem chtěla udělat Konemu culíček, ale on si to vždycky sundal tu gumičku. Já nemůžu dělat Kejtince culíček. Jo, no. Já taky ne. A já mám králíka, kočku a psa. Králík se jmenuje Carlos, kočka Lily a pes Maxík. Maxíkovi je 12, je to kříženec a jakoby úplně nevím, jak jsme ho jakoby dostali, protože jsem ještě nežila a jakoby znám asi 3 historky, jak jsme ho dostali, takže to nemůžu úplně říct, ale jakoby je starší než já, protože mě je 11 a mám ho od malička. Jediný mě nechal ho na něm poskakovat, pořád třeba i na něm jezdit a spousta věcí mu dělá, ale teďka už na něm nejezdím. Psi, kočky, myšky nebo rybičky, to má doma kdekdo, ale lidé chovají i mnohem zajímavější mazlíčky. O některých byste nevěděli, že se doma chovat dají, nebo že vůbec existujou. A my se na pár takových podíváme. Agamu, no ty taky mazlím. V komunitě na YouTube pak nezapomeňte hlasovat v anketě, kterýho z těchto mazlíčků byste si vybrali, kdybyste si ho mohli vzít domů.
Přichází nový mazlíček. Tančící lama, tancují jako ona. Kroutí hlavou, vrtí zadečkem, tancuje a otáčí se. Tančící lama. Kapibara je největší hlodavec na světě. Pochází z Jižní Ameriky, ale v Evropě je čím dál oblíbenějším domácím mazlíčkem. Stravovací návyky má stejné jako morče, jen toho sežere trošku víc. Dospělá totiž obvykle neváží méně než 50 kilo. To je o mnoho těžší než já. Já totiž vážím 34 a ona váží víc než 50. A jejím největším koníčkem je potápění. To máme společný. Já taky miluju potápění. Valaby neboli klokan Benetův není úplně typický mazlíček. A určitě nedoporučujeme si ho pořizovat do bytu. Jejich chov ale není zas tak vzácný, jak by se mohlo zdát. Jsou poměrně nenáročný a nekonfliktní. Zvládají bez problému i české zimy. Tyjo, mít tak klokana, no k tomu asi mamku neukecám. Tak ošklivý, ale tak roztomilý, to je axolotl, kterému se taky říká vodní dráček. Je to obojživelník a taky masožravec. Pokud si ho pořídíte, nedávejte ho do akvárka s jinými rybičkami, protože vám je spapá. Dožívá se až 25 let. Taková zajímavost. Umí obnovovat ztracené části svého těla. Velkou veverku musí chtít prostě každý. Má roztomilý kukuč, je společenská, ale na chov je dost náročná. Určitě si musíte pořídit alespoň dvě, protože samotná by se utrápila. Popkají ovoce, zeleninu, moučné červy, cvrčky a říkala jsem, že mají roztomilý kukuč. Tím zdaleka nekončí seznam originálních zvířat, které doma lidi chovají jako domácí mazlíčky. Jasně, co třeba skunk, kinkažu, fenek a tak dále. Ale ať už si pořídíte jakéhokoliv mazlíčka, ať je to myška nebo klokan, musíte myslet na to, že každé zvíře má své potřeby a starost o ně není vždycky legrace. Určitě nechcete, aby se váš mazlíček trápil. A jakého mazlíčka máte doma vy? Tímto oficiálně vyhlašujeme soutěž o nejroztomilejšího fanouška Lollipops. Soutěž má ale jen jednu podmínku. Nesmí to být člověk. Máte doma kočičku, želvičku, pejska nebo opičku? Pošlete nám na Facebook nebo na Instagram fotku nebo video, jak váš mazlíček poslouchá naše písničky, má naší paruku, je na našem koncertě, kouká na lolemány, nebo cokoliv, co dokazuje, že je náš pravej fanoušek. A na vítěze čeká speciální zvířecí Lollipop odměna. Tak zase příště! U dalšího videa čau mámu! To je mega, jak jsou úplně stejný. Chcete s námi soutěžit o skvělé ceny? Mít naše hlášky jako vyzvánění v telefonu? Dostávat dárky, hrát hry? Nebo si s námi pořídit selfiečka? Nainstaluj si appu fanklubu Lollipops a staň se členem oficiálního fanklubu!